Na začátku každé vědecké práce je odstavec, který se nazývá materiál a použitá metodika. A tam by se právě hrozně těžko popisovalo to, co se provádí. Tam prostě v hloubi země můžou být nějaké prameny a kdo ví co, ale já to neberu jako nějakou ezoteriku a zakázané věci. Jak říkám, co potom ty pokusné soubory, kde v jedné krabici se ty myši nemnoží a ve druhé kousek vedle ano a mají spoustu mláďat. Ale na druhé straně těžko můžete do vědeckého časopisu napsat, že jste něco měřil klíčkem na niti.